Další útok Komety do otevřené vítkovické obrany, Hruška. A je z toho nakonec gól, když si tam položil Jana Vítiska, což je chlap jak hora, ale jenom tam projel a následně už to Hruškovi usnadnili obránci. Samostatný útok brněnské Komety a ta tedy vede 5-1. Tady je střelec toho pátého brněnského gólu. Tak to prolétl Jan Vítisk. No a následně tedy... A dojede, Kantar nicméně pokračuje, hledal ještě Vráblíka. A na druhou stranu teď míří Nečas, křižuje ho Kadlec. Nečas se vyhýbá Kadlecovi a třetí gól! Tak teď se plzeňským stadionem profičem Hurikán z Caroliny. A byl to generační souboj. Petr Nečas, pardon, Petr Kadlec nedokázal zastavit Martina Nečase. Které udělal Kantner, protože chtěl nabídnout puk v rychlosti, ho získal ale Martin Čas. Petr Kadlec si všiml, že musí jít zpátky. Byl ve stoje, nedokázal si ten svůj pohyb načasovat tak, aby mohl se Čas tak soutěžit. Symbolického. Budoucí hvězda, doufejme. Každopádně největší talent českého hokeje, kterou zastavuje brněnská obrana. Hajrat může zautočit. Hodil si puk mezi plzeňské pěky a duel hodil! Tak to byla neskutečná akce brněnské desítky. 57 sekund před koncem Martin Erat přeplustil všechny a všechno a dává gól na 3-2. První bod a první gól Martina Erata v této sérii. A přišel pravý čas. Co se tady stalo? Erat vyzval oba beky na bruslarský souboj. Skvěle, to bylo skvělé, mazácky, vyřešená situace, neuvěřitelný. Můžete si v tom obrovsky věřit, hodil si jenom puk a hodil se úplně přesně. Lehkou žabičku, zabral to musel je. A kde jsou Beci, Moravčík a Čelů? Nestačili se obrátit. 36 let, to není žádný věk. Martin Erat prošel tímhle modrým bukem. Nečas. Erat. Zohorná, rychlá kombinace, která tlačí o Martina Nečase. Tak to byl bleskový biliár. Asistence pro Zohornu a Zakoviče a gól pro Martina Nečase. 1-3. A nádherná akce, nádherně sehrané, to byl Tukes z jedné ruky, vlastně 4 přihrávky za sebou z první, přesně do hokejky, vidíte se. Takže ten první puk půjde na střed, okamžitě jdou na druhou stranu a všechno z první. Všechny hráčů se do toho touče od Krejčíka. Z toho není, proti tomu není obrana víceméně. Samozřejmě je to 5-4, ale skvěle se hrané. Krejčík, Erat, Zohorna, Zakovič, Nečas. Tohle byla rychlá záležitost. A Martin Nečas. Pomalu. Ale vypadá, že Hradec dnes si odveze 3 body na svůj domovský stánek, tak nakonec Martin Nečas. Martin Nečas mě vyvedl z omylu a je tu 9 vteřin před koncem řádné hrací doby. Gól na 3-3. Tak pokud se spekulovalo o tom, zda Martin Nečas má na to, aby se podíval na olympiádu, tak určitě teď dal jasnou odpověď všem kritikům a dává svůj 6. gól v letošní sezóně.
Martin Nečas, který takto střílí branku na 3-3.